Dámy a pánové, vítejte v magické zahradě Gymnázia Jiřího Wolkera. V první řadě vám přeji, abyste se krásně bavili a aby nám bylo do tance, tak přivítám zde na parketu nádherné dámy Květinový valčík. Je to taneční studio Buď Zuš a autorkou choreografie jsou Nikola Hacalová a Pavla Krieger Jahodová. Květinový valčík. Buď Zuš.
a jejich magicky květinový valčík. Dámy a pánové, dobrý večer. Pozvu si svou hereckou partnerku Petru Martinkovou z divadla Point. Petra Martinková. Krásný dobrý večer. Já bych ještě chtěla představit svého také kolegu, dnešního moderátora, Aleše Procházku. Dovolte, abychom zde přivítali ředitele školy inženýra Michala Šmucra. Také primátora statutárního města Prostějov, Františka Juru. Náměstka hejtmana Olomouckého kraje pro školství inženýra Ladislava Hinka. Také členové vedení statutárního města Prostějova. Je zde také náměstek primátora města Olomouce pro školství pan Karel Konečný. A také bychom chtěli přivítat ostatní vzácné hosty. Pochopitelně nesmíme zapomenout na učitelky a učitele Gymnázia Jiřího Wolkera. Pokud jste zde, tak se ozvěte. Také bychom chtěli přivítat rodiče studentů. A letošní maturanty Gymnázia Jiřího Wolkera. Dámy a pánové, vy to neslyšíte, protože krásně tleskáte, ale tady za námi ta atmosféra opravdu vře. Ten výskot a jásot, který se tady ozýval, ten není náhodný, protože oni se nám postupně všechny maturitní třídy představí ve svých předtančeních. A první předtančení bude patřit oktávě B. Pojďme se na ně podívat. Vlastně v tom období kariéry učitele, kdy jsem byl spokojený a do práce jsem se dokonce těšil. Pak jsem dostal letošní oktávu. Každé moje ráno celých 8 let začínalo takhle. Zažili jsme spolu mnoho zážitků. Třeba v kvartě jsme s mojí třídou vyrazili na týdenní pobyt do Londýna, kde každý den pršel. Moji žáci měli tak vynikající angličtinu, že jim někdy i samotní Angličani nerozuměli. Já taky ne. Sestra, to ona vždycky, na přilepšenou.
sextě přišel dědeček. Pořád se mě ptali, jestli můžou nacvičovat místo hodiny. Vždycky jsem jim odpověděl. No jistě, ale ne v matematice. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. Minulý rok se přihodili i celkem smutné věci. Měl jsem nachystán spoustu zajímavých případů s hyperbolami. Avšak přišla karanténa kvůli spalničkám. Ještě, že jsem jí mohl všechny ty příklady poslat e-mailem. Karanténa skončila a na minulé majálese jsem na ně byl jednou opravdu pyšný. Vyhráli totiž se svým vystoupením Madagaskar titul krále majálese. Maturita, chlapče, maturita. Je to tady. Blíží se maturita a konec studia na gymnáziu. Vzorce derivací pořád neumím. Vůbec se neučím. No, mně je to jedno. Já už mám maturitu za sebou. Přijdou, a já vidím, že pánové jsou připraveni, přijdou pánové, bez kterých by se to nemohlo konat, a jsou to třídní učitelé. Za oktávu A přichází třídní učitel, inženýr Radim Schubert, PhD. A za třídu oktávu B, magistr Luděk Škvařil. Oktávy B, Adriana Porovcová. Lud-
Lucie Balogová. Anna Buršová. Marek Berčík. Martin Dolák. Nemusíte se bát povzbudit své favority. Přichází Vendula Berecová. Tereza Elsterová. Aneta Dobrovolná. Alice Flajsarová. Kristýna Fialová. Sandr Koutný. Eva Hlahulková. Julie Kubiková. Kateřina Ivánková. Kučera. Gabriela Kašínová. David Kurfürst. Kristýna Kratochvílová. Kristýna Muliková. Barbora Krčová. Ngoc Nguyen. Richard Miller. Osladil. Klára Ošlejšková. Jan Pácl. Matěj Ošťádal.
Kopřová. Matouš Pelikán. Vojtěch Slezák. Martina Pivodová. Vanessa Světlíková. Anna Přikrylová. Svobodová. Daniel Rozehnal. Tomáš Sipěna. Lukáš Řehořek. Michal Šilhánek. Martin Soldán. Adam Špičák. Monika Valovičová. Andrea Stašíková. Michal Vladař. Anna Šišmová. Eliška Vránová. Ester Valkovičová. Jana Vysloužilová. Tereza Spozilová. Robert Polek. Oktáva A rozkvetla do plného květu, který se dole skví z jara, když je únor. A pokračujeme oktávou B. Za oktávu B přichází Jaroslav Vychodil. A jako poslední z oktávy B přichází Michaela Zbudilová. Poslední lístek oktávy B sestupuje dolů. Radim Šubrt a Luděk Škvařil. Luďa!
gonna pick up the pieces and build a Lego house. If things go wrong, we can knock it down. My three words have two meanings, but there's one thing on my mind. It's all for you. We'll be right back.
Getting butter pop.